Buonasera, mio amico. Una da Sicilia, da Charlie. Profitò del ciclazzo. Virava la smetrichka. Michini, spastovi glavi. Ale nasli se i takovi. Kteri? Říkali, že recyklace není dobrá. Například mi, amigo, Giovanni, nechtěl recyklovat a teď má krvavé vředy po těle. A mi, nosotro, amigo, Luca, řekl, že recyklace je zbytečná a teď nemůže dýchat. A Fernando nerecykloval. Chudák teď. Trpi za vratěmi. I sorelle a fratelli, recyklujte.